rozbitou hlavu. Já vám kapuci. A co se stalo? Vy jste spadl ze skály? Vrchu. A jak jste se dostal sem? Doplatil jsem se sem. Cítíte ruce, nohy? Jo, ale já jsem hrozně zmrzlej. Podržte to, prosím vás. Děkuji. Takhle zakryjem, jo, ještě? Dobrý. Herseta už je na cestě, jo? Není zač. Spadl tady někde poblíž skály, až jsem tady na přesunu, kde ho našli lidé. Podívejte se, určitě s váma nebudeme hýbat, pokud byste měl zlomený ještě něco jiného. Jo? Jo, zkuste zahýbat. Jo, rozumím, že jste se zvládná. Jo, zmrzlý strašně. Ale můžu s ním hýbat. Můžete s ním hýbat? Ruce, prsty u ruk? Máte představu, kdy se to tak stalo? Jak dlouho už tady tak chce? Teď je 3:45. Kolem 11 možná. To skoro před 4 hodinama. Tak už tady máme sanitku, jo?